Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady budeme mít takový taškový video. Začneme obalem na kotouče, což je označení TZ SBT 250. To 250 označuje, že maximálně se vám tam vyjde kotouč o průměru 250 mm. Je tam takhle 5 přihrádek, je to docela pevný, jo? Není to jenom hadr, je to vystužený, pěkný zip. A zase vystužená rukojeť, pohodlná. Tady je zezadu ještě prostor na nějakou cedulku, že si to můžete popsat, pokud je třeba ve firmě víc zaměstnanců tak a mají různý sady kotoučů, tak aby se to dalo odlišit. A jinak pěkný výšivka s nápisem Muffle. Takže to máme tu první tašku, pak tady mám tuhletu, o něco větší, ta je TZ FT 800. To 800 naznačuje dílku a tady je vepředu přihrádka třeba na svěrky nebo na úhloměr a takový. A když začnu, otevřu, tak tady je prostor na lištu. Tato taška bude konkrétně asi nejvíc využívaná na kapovací lištu. Tohle je konkrétně z K80, KSS 80, K85 anebo NFUčka. A tady tu tašku mají udělanou tak, že máte tady pouzdro, do kterého to takhle strčíte. A tady nahoře taky suchý zip. Je to hodně pevný, takže to jde takhle hůř trošku. Takhle zatáhnu a můžu zaklopit, zavřít. A nebo můžu dát druhou lištu i sem nahoru. Jo, je tady zase druhý prostor. Takže takhle zase masivní zip. Takhle zapnu a můžu odcházet. Jsou tady udělané tyhle ty otvory, ty přiznám se, že úplně nevím, na co jsou, ale rukojeť, takhle i pásek přes rameno, že to prostě hodíte, když jdete s kufrem. A nebo tady je ještě poutko na pověšení a je to udělané tak, že tady dole, jak jsem tam tu lištu strkal do takového toho pouzdra, tak je to udělané tak, aby teď byla v tom pouzdru, aby vám to nevypadlo. Je to zase takový jako hodně masivní, ještě jsem zezadu neukázal zase na popisek, tady i gumová výstuha na to rameno, aby vás to netlačilo, i takhle, že se to dá odepnout, aby vám to tam, pokud to tam nechcete, tak to tam nemusíte mít. Tak, takže to je taška na kapovací lištu. Si tady trošku uvolnit prostor. A pak tady máme pouzdro na klasickou vodící lištu 1600. Tam je to označení TZ FST 1600. A zase přes rameno. Tady je to i nastavovací. Zase můžete to sundat z toho. Nebo takhle rukojeť. Tak, když to takhle rozepnu a takhle otevřete, tak tady máte zase prostor na tu lištu, aby vám tam držela. Tady na té druhé straně je to poutko, takže zase se to dá za to pověsit, že vám to krásně visí a ta lišta vám to nemůže vyklouznout. Takhle všechny zipy, aby vám to tam vyloženě držela ta lišta. A je tu jeden prostor na jednu lištu, nahoře na druhou. Tady konkrétně tohleto je sestava vodících lišt, teď úplně nevím to označení, ale máte tam vlastně 1600 lištu, 800, pak je tam spojka na lišty a tady zepředu tak zase pouzdro a tady máte takhle rychlopínací svěrky. Tam si můžeme ukázat, takhle ty svěrky fungují na tu vodící lištu, tak to můžu dát. Si to ukážem. Takhle, když to tam nasunu, tak, nebo asi spíš obráceně. Takhle a můžete přitahovat. Jo, a když moje ruka bude nějaký dřevo, tak to takhle krásně přitáhnete. Můžete povolit, anebo ta svěrka jde přenastavit jako obyčejná. Že tohle to povolím. Otočím. Ale lze to použít jako klasická zavírací svěrka. Ještě tady je tenhle ten díl, který jde takhle vytáhnout.
A to slouží kvůli tomu, že teď, když to chcete použít jako klasickou svěrku, tak guma jde přendat. Tak můžete to použít i s tím dílem, ale jde o to, že když to máte potom s tou, to ukážu na té druhé, když to máte na té svěrce, tak abyste upnuli takhle i úzoučkou věc, abyste se dostali, je to tato vzdálenost téhletý packy. A když to vyndám, tak zase když naopak, když potřebuji upnout co nejdelší věc, tak abych se zbytečně nedostával sem, že mám větší vzdálenost, jo, větší obrobek můžu upnout. Tak, to jsou tyhle ty svěrky. A v té sadě je ještě úhlový adaptér. Tam je to o tom, že tady máte takhle tu šínu, povolím a můžu nastavovat. Mám i přednastavenou nulu, že takhle můžu dotáhnout. A tohle to jde pomocí té spojky na ty lišty, tak můžete spojit s tou klasickou lištou a pak už to máte takhle společně. Když chcete někde něco řezat, tak vám to krásně, že se to zarazíte a máte prostě podle toho, jaký si tam nastavíte úhel, tak máte krásně lištu srovnanou. Ještě u těch lišt, tak nelekejte se, tady na krajích jsou tyhle ty plastové konce, tak ty se dají takhle vytáhnout. Jo, pokud chcete použít tu spojku, tak to musíte vytáhnout, někam si to schovat do té tašky, abyste to nestratili. Pak když tu lištu nechci spojovat, tak to tam zase vrátím, aby mi ta lišta zbytečně něco nepoškodila, nebo samotnou tu lištu jsem vozem takhle nepoškodil. Ještě jak jsou tady ty drážky, tak ty jsou tam na dvou místech. Na tom jednom je to tak, že ten černý plast je děravej, aby tam ta svěrka krásně zajela. Že ji můžete použít. A na tom druhém místě tam je to udělané tak, že tam nejde, jo, přes ten plast. Je to kvůli tomu, že víc to chce, jako konstruktéři chtějí, abyste použili tu svěrku tyhle té vzdálenosti od té pily, když potom řežete, abyste to měli dál. Ale lze to použít i tady, když budete dělat nějaký užší obrobek, tak v nouzi to můžete použít i tady. Je to o tom, že to jenom vyndám ten plast a ta svěrka mi tam jde. Taky. Jo, můžete ji tam dát. Ale je to tak, že to máte používat ve výjimečných případech, tak kvůli tomu je to tam tím černým plastem zadělaný, aby vás to nelákalo používat běžně. Takže takový fígl. Jeden. Tak. Takže tohle je ještě jedna taška, dá se buď koupit samostatně, v tom označení TZ-FST 1600, a nebo se to potom kupuje v této sadě, kde máte tyhle ty věci, co jsem vám tady ukázal. Ještě existuje jedna sestava, tak tam máte dvě 160 lišty a je tam spojka a svěrky. Jo, není tam ten úhlový nástavec, ale není tam 800 lišta, je tam prostě dvě 1600. Takže to jsou dvě alternativy, máme to v obojí skladem, není problém to objednat. Ještě co se týče těch tašek, tak Muffle dělá ještě tašku na jídlo, takovou tu termo, která je vyslaná takovou tou nějakou izolací, jako stříbrná, je docela pěkná, ale ještě to skladem nemám. A ještě jedna alternativa tak je taška na nářadí, což je taková bytelná, zase tímhletím z tohohle materiálu s nápisem Muffle. Jako šikovná, ale konkrétně k ničemu jakoby z toho Mufflu to nepoužijete, takže tu taky tady nemám jako na ukázku, ale můžete si ji objednat. Jo, kdo je fanda Mufflu a chce mít třeba oblečení v tom nebo tak, někam na montáž, tak špatná není. Tak, děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa, nashledanou.